Ta soutěž, ona je vlastně vyhlášená celonárodně s tím, že nejdřív jsme dostávali hlasy na internetu, původně, nebo na internetu, bylo to na internetu, ale dostali jsme hlasy pomocí SMSek. Takže všichni známí, kolegové, kamarádi i pacienti, všichni posílají hlasy, kdo mohl, tak se zúčastnil. No a nejdřív bylo vlastně 20 soutěžících, které postoupili do druhého kola, ve druhém kole potom nás bylo 10. A z těch 10 do toho finále nakonec přišlo jenom 9, protože my jsme, většina z nás omarodila, většina z nás onemocněla. Už jsme se přes týden domlouvali, že vlastně 6 z nás měla anginu a 7 zůstala doma, že ani nepřišla. Jo. Taky bolesti v krku a nemohli jsme polikat, my na to finále jsme byli vlastně všechny nemocné. Jo. Kromě 2 byl zbytek nemocných. Takže to bylo takové finále, že někteří se nás možná i báli, že jsme infekční, že s Vojtou Benackým, že jsme se tam bavili, jestli může za náma nebo nemůže, aby to nechytlo. Tak to je docela zajímavé. A co tam po vás vlastně chtěli? Co jste dělali? Jaké byly disciplíny? Tam byla jenom vlastně už ten závěr, tak to už byla jenom ta promenada v Sestřičkovském a potom ten dotaz toho porotce. Uh-huh. A co jste Dostala jsem takový dotaz, doufám, že se nebude zlobit naše paní hlavní, protože jsem dostala dotaz, že v případě, kdybych byla hlavní sestrou nemocnice a chyběly mě sestřičky, tak jak bych zareagovala? Jestli bych jim zvedla plat, jestli bych jim dala služební auto, nebo jestli vyházet staré lékaře a navervovat všechny mladé a krásné. A jak by se to teda řešila? Já teda finančně. To asi každý. Já bych se zeptal, kdo vás vlastně hodnotila, co tam bylo nejdůležitější při tom hodnocení? Bylo tam 10 porotců, ovšem jelikož teda chřipková epidemie řádila, tak přišlo jenom 9, takže nakonec nám to vyšlo, že 10 porotců, nebo z 10 porotců bylo 9 a z 10 soutěžících bylo 9, takže pěkně šli k sobě na počet, takže byli mezi nimi pan profesor Pirk z IKEMu, vlastně pan doktor Ludvík jako ředitel motolské nemocnice. Takže byli to porotci tak jako odevšat a skládaní. Čekala jste, že vyhrajete a co si myslíte, že rozhodlo ve váš prospěch? Vůbec netuším, ale když jsme nad tím přemýšleli s těma druhýma dvěma vítězkama, tak jsme zjistili, že asi teda brali ty starší, že mají výhodu. Protože byla tam děvčata, která měla tam okolo 20 let a my starší jsme teda je tak nějak předčeli. A vy si připadáte starší, tak? Já jsem starší, samozřejmě. Tak nám něco řekněte o sobě. Teda nevím, teda jestli kolik je vám let, tak to nebudu chtít, ale jak dlouho pracujete? Můžete mě 42 let? No vidíte, já vypadáte minimálně o 10 let mladší. A kdo z vás to typoval? No to nikdo, to by v životě nenapadlo. Takže já dělám v nemocnici vlastně už přes 20 let, tady v Kyjově v nemocnici. Jo. A děláte na ambulanci na jaké? Teď na EG ambulanci nastoupila jsem původně na ORLO. Já jsem dětská sestra, původně jsem chtěla jít do jeslí. Strašně moc jsem si přála být v jeslích. Ale než jsem odmaturovala, tak vlastně všechny jesle v celém Kyjově mě zrušily. Bylo tady patero jeslí, ještě zápočty jsem měla v jeslích, ještě k maturitě, takže to bylo moje přání do jesliček. A pamatuju si, když jsem nastupovala, tak jsem si strašně moc přála jít na dětské oddělení a tehdejší hlavní sestřička mě řekla, tak půjdete na ORLO oddělení. A já jsem tehdy říkala, a já jsem dětská. A ona říká, ještě volné místo na interně. Tak já říkám, beru krční. A šla jsem na to krční a tam byly dva dětské pokoje a bylo to úžasné, protože plné dětí, 12 dětských postýlek a bylo to super. Takže tam jsem si užila těch dětiček a teď vlastně po mateřské potom už jsem šla na neurologii, nejdřív na dětskou neurologickou ambulanci, potom na to EG, všude jsou dětičky a je to super, je to báječné, je to takové to ňuňuťuťu, prostě mazlení s dětma pořád, jenom přesvědčovat ty dětičky, aby se vůbec nechali vyšetřit, aby to vyšetření vůbec proběhlo v pořádku, aby se nechali. Aby odcházeli jako vyšetřené, protože některé děti jako už při vstupu do ambulance jako čepici na hlavu ne. Většina dětí nemá rádo čepici na hlavě. Takže tak. Jasně. A ještě se tam paní ředitelka říkala, že na vás byly samé pozitivní ohlasy. Jak to děláte, že pacienti jsou s vámi spokojení nebo že vás píšou pozitivní věci? Já nevím, jak se to dělá taková věc, jak se to dělá, aby pacienti byli nespokojení. To je asi jednoduché. Nevím. Já si myslím, že
že když jste v pohodě, když nejste na pacienty zlí, tak oni nebudou zlí na vás. Mm. Jakou cenu jste vlastně získala? Co jste dostala? Budu mít na 222 dnů, budu mít autečko. Měla by to být Škoda, jestli jsem dobře pochopila Rapid. Ale ono to bylo všechno tak strašně rychlé, že teda já jsem spoustu věcí, tak nějak to probíhalo okolo mě, tak jsem to nestíhala všechno registrovat. Spoustu kosmetiky, spoustu nějaké, byly tam kadeřnické služby, kosmetické služby, vizážistické, celková změna image, prostě všechno možné. Nevím, nejhorší, že je to v Praze, ty salony, tak si nedovedu představit, jak kvůli tomu jedu do Prahy. Služební cesty. Služební cesty, že bych dostala volno. Já nevím, co se ještě zeptám? Zeptám se, ale můžu se zeptat, Dubaj bude nebo nebude? Nebude, nebude. Tentokrát žádný zájezd. Loni to měla. Dostala jsem iPad, ale to už teda jako děti se o něho málem poprali. Takže nevím, nevím. Co to s váma dělalo, když jste šla na to vyhlášení? Čím to můžeš to? Víte co, já jsem moc nevěřila tomu, že vyhraju, protože vlastně už mě několik lidí řeklo, že dvakrát blesk neuhodí do stejného místa. Takže vlastně když loňská vítězka byla z Kyjevské nemocnice, takže to asi nevyjde. Tak jsem šla, protože jsem to někomu slíbila, že teda půjdu, ale nepočítala jsem s tím, že bych vyhrála. A byla jsem ráda, že se mě povedlo teda tu sympatii plesu, protože vlastně oni mě nasadili korunku jako první vlastně sympatii od lidí, kteří byli na tom plesu. A potom už jsem nečekala teda to vítězství celkové, vlastně to první místo. No. A byla to vaše první účast v soutěži krásy? Byla to moje první účast v soutěži krásy. Já bych na takovou soutěž v životě nešla, kdyby mě neukecal prostě kamarád, který byl vážně nemocný, tak na takovou soutěž. Ještě se ve fotě, ježiš. Dobrý den, ještě vědět, co chvíli jsme tu. Ještě se nedáme šecí. Tak jdešte. Ještě, já si udělám místo. A mě říct, kolem je dostaný. Tak ještě bude líbání, ne? No, tak jo, takže gratulujeme ještě jednou. Takže já, když dovolíte, tak já jsem strašně pyšná na to, protože to nikdy není tyto soutěže, jenom o kráse, ale je to i o tom, co umíte jako sestra. A všechny ty reakce, které jsme viděli na Facebooku, byly pozitivní, čehož já si strašně moc vážím, protože všichni píšou, sestrička je strašně sympatická, strašně milá. Takže já musím říct, že komise rozhodla dobře. Já vám gratuluju, děkuji. Přeju vám, abyste si toho titulu užívala a aby se vám dařilo. Děkuji na rok. Já děju. Děkuji. Tak, my si vás ještě asi nějak vyfotíme. Nemáte tady někde to, co jste dostala, nebo ruku, nebo šerpu, nebo... Mám to na ambulanci, ale... nevím, zaběhnout pro to? My tam potom s vámi asi půjdeme. Jste v práci, pracujete dneska. Jasně. Jste v práci. By to někde... No samozřejmě, že jste v práci. Musí taky prokázat nějaké... Znalosti, oni spíš, to ani ne, my jsme tam opravdu, to bylo jenom spíš, že jsme se tam spolu bavili, to byl takový jako meeting, kdy jsme se bavili s lékaři, s těmi všemi porodci, ano, tak jsme tam hodně neděli před tou soutěží, nebo jako říct před tím plesem. Takže v tu neděli jsme tam téměř všechny poznali a poznávali nás, dostali dokonce takové archy, do kterých si zapisovali všechno o nás, co nás zjistili. Takže bylo to spíš v tomto směru, jestli kdo je sympatický a kdo ne. Takže my se sympatie. Přesně tak, i ten název už tomu odpovídá, že vlastně... Je to sestra sympatie, už to není mi sestra, jasně, ale... Možná, že už po druhé za sebou sestra z Kyjevské nemocnice vlastně vyhrála tu soutěž, teďka se jmenuje malinko jinak. Já myslím, že je to úplně pravděpodobné, protože v Kyjově jsou ty děvčata nejhezčí. A od jak živa platilo, že úplně ty nejhezčí z nejhezčích chodili v Kyjově na zdravotní školu. A oni tam chodí dodnes, že jo? A samozřejmě velká většina z nich je pak zaměstnána u nás. Takže já si toho nesmírně vážím. A není to jenom o kráse, ale je to o odbornosti, je to o schopnosti vcítit se do pacienta, umět s nimi mluvit a umět s nimi jednat. A to určitě naše letošní vítězka velmi dobře umí podle těch
odezev, které jsme vůbec dostali zpátky k nám, tak si pacienti velmi chválí na ambulanci. Zrovna tak si chválili i sestřičku, která vyhrála v loni. Takže předpokládám, že příští rok to zopakujeme. Dobře, tak děkuji moc. Dobrá reklama pro zdravotní školu, aby tam chodili chlapci. Tak. Myslím. Takže rušíme Pecníka Pavlíka a nějaký jiný termín. Takže já to tady mám takové. Takže tady hlavička, tam nožky. Jako doma, já vám dám pasek do polohrudníku. Tak, jenom takový paseček a schoutám. Myslím, že nebojte, já vám neublížím. Nebojte, já vás nebudu galovat, protože to byste vypadalo potom hodně blbě. Potom, ne, to jako netočte. Ale kdyby vlezlo, tak pohodně. Rukajte trošku spravíme. Kdybyste měl pocit, že to nepohodlné, stačí říct, spravíme. Tak, a tady netrpíte, víte, protože to po vás jsou zlámé lidi. Ale říkám, naprosto nebolí, neublíží. Jenom to, že ten člověk prostě musí tady vydržet těch 20 minut. A když je tady děťátko, tak sedí, tak prostě buď si hrajeme, nebo pouštíme pohádku. Mám tady DVDčko, vlastně před vámi je televizka, DVDčko. Vy jste se musel trošku nadhlednout, abyste viděl. Před vámi je televizka, tam pouštíme Krtečka, Božka Stavitele. Tam jste tam s kulturní Božkou. Takže vůbec žádný problém. Takže naprosto v pohodě, jste spokojení? Tak já ti taky gratuluju. Mně to přijde takový sice no, strašný, to bylo to, že s týma jim skvělý. Sice si to, že to jim řekne, ale to super. Já nevím, nedovedu si to představit, mně to přijde takový hrozný. Tak já ti pogratuluju tak ještě za celé oddělení druhé kolo. Tak po druhé, druhý raz. Tak jo. Nikdo to jsi ublížila. Tak jo. No dobře, prostě korunky jedna. No tahle je to sympatii a tahle je to první místo. No, jo? To je takže, krásný. No, je to krásné, červené, ne? Jasně. Ukaž, když tě dekorovali, já tě teda... No, a není... No prostě, na to, že jsem ještě nemám na sobě make-up, tak si myslím, že budu dokonala. No, však ona mě to dala, Kaja mi právě dala jednu i druhou, tak já jsem tam byla se dvěma korunkama, tak mě to padalo, tak jsem měla problém to vůbec udržet. No, takže teďka to budu tahat z vlasu, protože mám vlasy stáhlé. Tak to teď nepůjde vyndat ta korunka. A jo. Ale jo, dobře, zaplatím.